Ahoj přátelé, tady Zdenda, opět se hlásí od vody. Tentokrát jsem se vydal dál, na větší pískovnu. Jeden kamarád mě poradil, ať zajedu na mělčí část, že tam ty ryby teďkom z jara hnedka najíždíjou, tak jsem ho poslechl. Když jsem dojel hnedka za tmy, začalo se rozednívat, tak jsem viděl, že hodně rybářů místních jezdí na hloubky, ale já jsem poslechl kamaráda, dal jsem se na mělčí část, tak jsem se ráno odmarkoval, zkusil jsem, jestli tady je bahno nebo písek, zjistil jsem, že tady je tvrdý dna, takže nebudu používat žádný vyvážený boilies. Dal jsem si sebou tři favority, Seafood, Biokrill, Mystery, a pro dnešek jsem si vytyčil celý den lovu, takže budu tady testovat a zkoušet různé možnosti, varianty, návazce a budu se pokoušet udělat nějaký záběr. A zase mi to podařilo nebo ne, uvidíte v tomto videu. Držte palce a buďte se mnou a sledujte a začínáme. Jsem na tento revíru 4,5 hodiny a bohužel jsem ještě neměl žádný záběr, žádný kontakt s rybou. Ba naopak začalo ještě pršet. A to si myslím, že ten kaprům nebude dvakrát svědčit, ale díval jsem se na předpověď počasí, takže by to za 2 hodiny mělo skončit. Mělo by vylézt i sluníčko. Ryby se na hladině ukazují, akorát je to až někde uprostřed, takže tam prostě nedohodím. No ale nestrácím naději a budu bojovat dál a uvidíme. Držte palce. Jsem se dočkal. První ryba z tohle revíru. Je to krásný šupináč. Poté se mnou na něho podívat. Krásná to ryba. Tak pustíme ho a tak teď vám ukážu, na co jsem chytil to prvního kapra, co jsem před chvíličkou pustil. Používám tady montáž
100 gramový olovo, fluorokarbon, 45 liber, taká univerzální délka 20 cm. Tady mám broček a uvázal jsem si doma Ronny Rig a v tom ohybu háčku vlastně zároveň s tím protihrotem mám kroužek s takovým vrtáčkem, abych nemusel používat jehle. Stačí vzít tu nástrahu, jenom to našrobovat na ten vrtáček a můžete okamžitě nahodit. Tak, jak jsem říkal, používám tady seafood, švédská česnek, ale používám menší průměry, mám tam 20 až 16 mm. Mám to pěkně nadipovaný v dipu, švédská česnek, aby to bylo víc atraktivní. Jaro se teprve rozjíždí, takže aby ty kontakty byly častější a my nečekali zbytečně na záběr. Říkám, stačí vzít tu kuličku, trošku to napíchnu na ten vrtáček, pak stačí jenom takhle lehce zašrobovat. Jak říkám, vidíte, nemusíte používat tyhle nic. Jo, vidíte, že ten háček se okamžitě stočí kaprový do té tlamky, do spodního písku, do té kostky, do toho netvrdšího. A tím pádem ta ryba nemá šanci uniknout. A aby to ještě bylo atraktivní, tak jsem si včera doma do PVAčka kvesičky dal 2 20, těžké kuličky, mám tam seafood, švédská česnek a z rady premium chili s česnekem, protože já si myslím, že vždycky je lepší to mít atraktivněný a ta ryba si sama vybere, na co má chuť, a to stačí obyčejně jenom zavěsit na háček. A ještě, abych to víc atraktivnil, tak se mu ten dip a celou tu montáž ponořím do toho dipu. Chvíličku počkáme, ta síťka se napije, ono tu rybu to bude lákat o to víc. Už to jde, tak. A jak vidíte, je to úplně nacucaný tím dipem. Pro rybu maximálně atraktivní. Já to trošku obkapat. Tak. Okamžitě zašroubuju, protože to takové nešiká, abych mohl do toho kopnout a mohl bych si to vylit. A to by byla strašná, strašná škoda. Tak. Máme to zatraktivněný na 200%, tak můžeme to poslat do vody a uvidíme. Došel mě další záběr, tentokrát lisec, ale je trošku menší, ale tohle vám krásně fotím, protože to byl strašný bojovník. Jinak ty menší ryby okamžitě pouštím, ale tohle vám chci ukázat. Tak je malinký, ale vydal minimálně za 80 kapra, podívejte na něho. Taky mimínko mě tady pěkně potahal. Je tady takový ráko si tráví a... Ale jo, dám je taky nějaký zážitek a... Pokračujem. Ještě pár hodin a... Tak ještě pevně doufám, že přijde nějaká pořádná kobyla. Tak pustíme a...
šupináč. Ošetříme mu tlamku a pustíme ho zpátky. A herby tady evidentně jsou, takže budeme pokračovat. Dívejte se na tohle video a zatím. Je to tam. Mám tady obrovského šupináče. Poté se mnou na něho podívat. To je úplně neskutečná ryba. Čeká se na něho skoro celý den. Teď vám ukážu. Podívejte. Strašný bojovník. Úplně neskutečný den. Čeká se na něho 6,5 hodiny, ale konečně jsem se dočkal. Obrovský bojovník, teď ho půjdu pustit. A ještě mám pár hodin lovu před sebou, takže snad se něco povede. Povede. Tak jo, děkuju za souboj. Tak kamarádi, moje jednodenní rybačka končí, začínám balit věci a chystám se odjet dom. Podařilo se mě pár ryb ulovit z toho jednoho krásného šupináče a top nástraha dneska fungovala. Příchuť seafood švédská česnek, tady je Regent Range, o velikosti 16 mm, který jsem šroboval na takový speciální vrtáček na montáž Ronny Rig. A abych to ještě zatraktivnil, tak jsem používal takový PVA punčošky, tam jsem dával 2,20 premium a seafood, švédská česnek, a to vše jsem ponořil do deepu švédská česnek, abych to hodně zatraktivnil. Už od rána jsem bojoval s počasím. Když jsem ráno dojel, začalo mrholit. Potom se na hodinku udělalo krásně, sluníčko bylo. Potom se opět zatáhlo, 3 hodiny pršelo a ta aktivita ryb nebyla úplně to, co jsem předpokládal. Ale zabojoval jsem a pokud se vám toto video líbilo, tak když dáte nějaké ten like nebo odběr, aby vám něco neuteklo, tak mě to potěší a je to pro mě taková motivace, abych natáčel dal další videa. A tímto bych se s váma chtěl rozloučit a u dalšího videa Denda Forman. Čau.